Děkuji za to, že jste mi dal příležitost oslovit tuto žusko a zastupovat stát a ambice psychoonkologie ve Slovinsku. I hope it's okay, it was the Google Translator. I'm a clinical psychologist at the Institute of Oncology in Ljubljana, and from the beginning of my work there, I work in the Cancer Patient Association of Slovenia too, so I'm active in both areas. Já tady pracuji v Ústavu onkologie, ale také jsem aktivní ve sdružení onkologických pacientů. In 2014, Slovenia, with approximately 2 million inhabitants, has the cancer incidence of 14,000 new patients, and the cancer prevalence is among 98,000 patients. Slovensko má 2 miliony obyvatel a v roce 2014 se objevilo zhruba 14 000 nových případů rakoviny. Prevalence v tomto roce byla 98 000. The majority of the patients are treated at the Comprehensive Cancer Center in Ljubljana. So in the last 5 years, the second center has been established in Maribor, and some treatments are performed in some other hospitals. Velká většina těchto pacientů je léčena v Institutu Ústavu onkologie v Ljubljaně. V posledních 5 letech také mohou být pacienti léčeni na oddělení onkologie v Mariboru a ještě existuje několik dalších míst. The cancer treatment is covered by the basic insurance as well as the psychosocial care. Léčba rakoviny je hrazena ze základních pojištění, stejně tak jako psychosociální péče. The beginnings of psychoonkology in Slovenia date back to 1984. It's the same year when the IPOS was established. Začátky psychoonkologie na Slovinsku se datují od roku 1984, shodou okolností je to ten stejný rok, kdy byla založena Mezinárodní psychoonkologická společnost. It was when the Department of Psychoonkology at our institute has been established, and the psychiatrist Maria Vigad-Pirks, the pioneer of psychoonkology, was also the pioneer of Cancer Patient Association of Slovenia, of patient organizations. V tomto roce tady bylo založeno oddělení psychoonkologie na Ústavu onkologie v Ljubljani. Pionýrkou zde byla paní Pirsová, která také se zasloužila o založení sdružení onkologických pacientů na Slovinsku. Cancer Patient Association has been established 2 years after the department, but today we have more than 15 organizations, mostly organized by the cancer diagnosis. And there are a lot of programs in the fields of peer-to-peer support, publications and advocacy. Takže první sdružení bylo založeno, onkologických pacientů bylo založeno v roce 1986, ale od té doby vznikla celá řada dalších, takže v současné době jich funguje už více než 15 a zabývají se nejrůznějšími aktivitami, ať už to je vzájemná pomoc mezi nemocnými, mají různé podpůrné skupiny, vydávají publikace a vůbec hájí zájmy své vlastní. The development of psychoonkology was unfortunately not so intensive. Here we have some milestones. We have developed the clinical work, then we have established team cooperation, we integrated ourselves in pedagogical programs, we are active in research and in some we are cooperating in the politics. Rozvoj psychoonkologie na Slovensku bohužel nebyl až tak intenzivní. Docházelo nicméně k rozvoji klinické práce v psychoonkologii. Začali jsme s týmovou spoluprací, s pedagogickou prací, výzkumem a také jsme aktivní v oblasti formování státní politiky. But in all these years, the development is heavily marked with staff shortages and some restrictions during the financial crisis. Ale po celé tohle období se potýkáme s 2 základními problémy a to je nedostatek personálu a také důsledky ekonomické krize. According to International Psycho-Oncology Society, the current state of psychoonkology in Slovenia is assessed as 3A, what means isolated care provision. Podle klasifikace Mezinárodní psychosociální
psychoonkologické společnosti je současný stav psychoonkologie na Slovensku v kategorii 3A, to znamená, že se jedná o izolované poskytování péče. Psychosocial care in Slovenia is usually provided by clinical psychologists. We still have just one department with one psychiatrist, one psychologist, one nurse, but with the 1st of December we will increase the number of clinical psychologists for 100%, from 1 to 2. Tato péče je poskytována hlavně klinickými psychologi. V současné době máme pouze jedno oddělení psychoonkologie na našem Ústavu onkologie, kde pracuje tedy jeden psychiatr, jeden klinický psycholog a jedna zdravotní sestra, ale od 1. prosince tento počet bude navýšen o 100%, takže budeme mít klinické psychology 2. In university hospitals, clinical psychologists are encountering cancer patients during their work with patients with also other somatic diagnoses. Co se týká práce ve fakultních nemocnicích a v krajských nemocnicích, tak zde kliničtí psychologové pracují s onkologickými pacienty v rámci jejich pravidelné práce, kdy pracují i s pacienty se všemi jinými možnými diagnózami. And in other hospitals, they are referred to primary care or to psychiatric institution to receive the psychological and psychiatric care. V jiných případech, v jiných nemocnicích bývají často pacienti odcházání na pomoc psychologa nebo psychiatra. In the table, I wrote down the number of specialists on this area, and the numbers are not very high. V té tabulce vpravo jsem uvedla čísla těchto odborníků a jak vidíte, ta čísla nejsou nějak vysoká. So our biggest problem is poor accessibility of psychoonkological care. And this is also true in other fields in Slovenia. We have just 3 clinical psychologists on 100,000 inhabitants, including those who are working with children. Takže největším problémem u nás na Slovensku v oblasti psychoonkologické péče je přístup k ní. A také to platí pro další oblasti psychologie. Bych vám uvedla nějaké číslo, tak Slovinsko má v současné době nejnižší počet klinických psychologů na počet obyvatel v Evropě, konkrétně 3 na 100 000 obyvatel. What does it mean in practice? I work, for example, with all patients from the first coping with the disease, during the treatment, in the time of rehabilitation, and also in palliative care. We have problems with waiting lists. We have problems to provide patients enough numbers of treatments. Takže co to v praxi znamená? Já sama pracuji s celou řadou pacientů v různých fázích, pomáháme s nejrůznějšími problémy. Obecně máme také problémy s čekacími listinami, protože pacienti musí velmi často čekat na léčbu. One problem is work overflow. I see in 6-hour clinics regularly 5 or 6 patients. And the problem is that one psychologist is working in all fields. We cannot be good in one field. Dalším problémem je pracovní přetížení, protože často tedy jeden klinický psycholog pracuje na 6 klinikách a tu práci prostě všechno, co se klinice nemůže zvládat. Oops. What happened? I don't know. It's okay, thank you. Patients needing treatment are often not referred to it because the oncologists are aware of the low ability of our department. You know, patients are referred by the oncologists, by the GPs, and some oncologists never sent anyone to us. Velkým problémem je také to, že pacienti nejsou posíláni k odborníkům. Ať už se jedná o praktické lékaře nebo onkology. Někteří nám pacienty nikdy nepřeposílají. Možná je to částečně z toho důvodu, že vědí, že té práce máme tolik. So one of our goal is to implement distress screening, to systematically provide psychosocial care to those people, those patients who need the help most. Takže naším hlavním cílem je také zavést screening utrpení, abychom systematicky sledovali, kteří pacienti naší pomoc potřebují nejvíce a tím ji byli schopni poskytnout.
We do not have our own guidelines. We use guidelines from other countries. Nemáme naše vlastní regule, používáme směrnice jiných organizací. And the most clinical psychologists are CBT therapists, cognitive behavioral therapy, as their treatment modality. A co se týká našich klinických psychologů, tak většina z nich vychází z kognitivní behaviorální terapie. Psychoonkology is profoundly interdisciplinary field. It's not just about psychotherapeutic and psychopharmacological interventions. Psychoonkologie je samozřejmě mezioborovým oborem a důležitá pro nás tato spolupráce, takže se nespecializujeme pouze na psychoterapeutické služby a psychofarmakologickou léčbu. As the care for the basic, basic psychosocial care is a concern of all health professionals, and these basic psychosocial needs are the needs for good communication, to get information and empathic relationship. Velmi důležitá je tady ta úplně základní psychosociální péče, která velmi často je prostě o velmi dobré komunikaci a vztazích. And constructing a team approach, this is a process. Potřebujeme také týmový přístup, ale to je otázka procesu. And this founded on regular cooperation and of course mutual learning from all professionals involved in caring for patients. A je zásadní, aby tady všichni zúčastnění spolu intenzivně spolupracovali. Due to this low number of psychoonkologists, we have some problems also in the field of education. Protože tady počet psychoonkologů je tak nízký, jak už jsem uvedla, tak máme celou řadu problémů, které se týkají hlavně vzdělávání a školení. While the educational programs for clinical psychologists and psychiatrists are very well, we do not have postgraduate courses or master degrees in psychoonkology or official certificate for practicing psychosocial oncology care. Přestože vzdělávací systém pro klinické psychologii a psychiatrii je na Slovensku velmi dobrý, tak bohužel nemáme žádné postgraduální kurzy nebo magisterské kurzy v oboru psychoonkologie a také nemáme žádné oficiální certifikáty v oboru psychoonkologie. But the psychoonkology topics and communication skill trainings, these topics have become a part of educational programs for other health professionals. There are some examples in the specialization of clinical psychologists, radiological engineers, and in palliative care education for health professionals. Nicméně témata spojená s psychoonkologií a komunikačními dovednostmi byla zahrnuta do vzdělávacích programů, které se týkají dalších oborů. But the inclusion is limited, and the inclusion in the future will heavily depend on the number of clinical psychoonkologists. Ale to zapojení psychoonkologů je velmi omezené a bude záviset i na jiných věcech. But despite all these hardships, psychoonkology has become acknowledged part of comprehensive cancer treatment, and the fact that clinical psychologists are cooperating in the setting up the National Cancer Control Plan testify that. Navzdory všem těmto problémům, o kterých hovořím, tak psychoonkologie se stala uznávaným oborem komplexní péče o onkologicky nemocné. A kliniční psychologové spolupracují a plánem je také založit národní plán pro kontrolu rakoviny. In the field of research, we do some research despite problems with clinical work overflow and the lack of funding, and it's hard to get adequate sample size. Navzdory všem těchto problémů samozřejmě vyvíjíme i výzkumnou činnost, když je, co se rozsahu týká, omezená, souvisí to také částečně s tím, že máme malé vzorky. But the extent is limited, and we have some problems already in validation, the commonly used instruments. Takže jak jsem řekla, ten výzkum je omezený a máme jisté problémy s používáním nástrojů pro to, abychom mohli validovat naše zjištění.
But we know how important it is to have our own data, to communicate with oncologists, to communicate with the Ministry of Health. We cannot rely just on the studies from abroad. Ale jsme si velmi dobře vědomi toho, že je důležité, aby jsme měli vlastní data, vlastní údaje a také, abychom komunikovali s onkology a také s ministerstvem. Especially in the situation in Slovenia, where the accessibility to psycho-oncological care is so limited, it is important to stress that the programs of patient organization are not a substitute for psycho-oncological care, but they are a very important supplement to them. Důležité je také činnost sdružení pacientů. Já bych ovšem chtěla vypíchnout, že oni tyto sdružení nejsou nějakou náhražkou psychoonkologických společností, ale jsou úžasným doplňkem. And in Slovenia, due to the historical reasons, psycho-oncologists cooperate very closely with patient organization. A u nás je to dáno historickými důvody, právě ta spolupráce se sdruženími pacientů je velmi intenzivní. Especially in the field of education of volunteer supervision, and also the patients organization gave us the opportunity to present the psycho-oncological topics in a different publication to the patients and their relatives. Ta spolupráce probíhá hlavně v oblasti vzdělávání dobrovolníků v různých skupinách a také nám umožňují, abychom prezentovali naše výsledky v publikacích, které vydávají. There are some examples. Do you understand when Slovenian is written down? Duševna stiska, it is the distress and communication in the family, and then 3 publication about in palliative care communication with children, with young people, caring for the carers. Slovenština je češtině trošku podobná, takže když se podíváte na překlady těch časopisů, tak myslím, že některým těm tématům si dovedete přeložit a porozumíte jim. In the 2011, we established a chamber association of psychosocial oncology and palliative care within the Chamber of Clinical Psychologists of Slovenia. V roce 2011 bylo založeno sdružení pro psychosociální onkologii a paliativní péči, a to v rámci komory klinických psychologů Slovinska. This association is not interdisciplinary, so we are just affiliated members of IPOS. Toto sdružení není mezioborové, takže z tohoto důvodu jsme pouze přidruženým členem Mezinárodní psychoonkologické společnosti. And of course, our next challenge is to establish an interdisciplinary association. A pochopitelně naším dalším přáním nebo krokem je založení mezioborové psychoonkologické společnosti. So, I can say that psychoonkology has become a part of comprehensive cancer treatment, and we have huge support from the oncologists. Chtěla bych říct, že psychoonkologie se u nás stala uznávaným oborem a je součástí komplexní léčby onkologických pacientů a také onkologové podporují naše aktivity. And because of their support, not because of my view that it's not enough to have one psychologist. When the oncologists say we have not enough possibilities to refer the patients, now we will get that another psychologist. A to právě díky zapojení onkologů a jejich zájmu, že díky jejich práci také my teď získáme právě nového kolegu. And of course, the increasing of the number of well-educated psycho-oncologists is our primary goal. A samozřejmě naším hlavním cílem je zvýšit počet vzdělaných klinických psychologů a psychoonkologů. Because this is a condition necessary to further develop clinical work, teamwork, research and education. Protože to je podmínka dalšího rozvoje klinické práce, týmové spolupráce, vývoje a tak dále. I have already mentioned 2 of our goals. Implementation of the stress screening and this interdisciplinary association. Já už jsem zmínila 2 naše cíle, a tím je tedy zavedení screeningu utrpení a také založení mezioborové psychoonkologické společnosti.
in the field of education and research, it would be beneficial to cooperate with countries, maybe the same size or the same state of psychoonkology, or otherwise with larger, we have larger neighbors like Italy, Austria, that have well-established psychoonkology. Co se oblasti vzdělávání týče, tak by bylo velmi dobré pro nás, kdybychom mohli spolupracovat s dalšími zeměmi podobné velikosti, a nebo s většími sousedními zeměmi, jako například Itálie nebo Rakousko, které jsou v tomto oboru mnohem dál než my. If you understand me, before I have one sentence in your language for the end. Mám pro vás jednu větu na závěr, v češtině zase. U zemljih jako je Slovinsko je rozvoj psychoonkologie prakse nekoliko lidí, čo znamená velkou zapovednost vůči pacientům a povolání a přináší mnogo okolu, které se snažíme perkonat a zároveň prosazovat nové cesty. And děkuji za pozornost. In Sloveniji tudi bi hvala za pozornost.